Nazdar lidi, zdarec ranec, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího let's playe návodu na naši hru Bankovkovi, cesta za pokladem. No, prosím vás, já vás vítám, kdo jste tu nový, tak dejte odběr pro více videí, natáčíme tady let's playe, hry, všechno možné, co jen vás napadne, takže určitě dejte odběr pro více videí. No a my se vrhneme dál, našli jsme v minulém díle klíč, máme tady klíč, jsme našli jeden, takže jdeme hledat další. Pane Tomáši, já bych si tak rád dal buchty, nemáte buchty? Buchty, no tak podívejme se tady, má tady hlad panáček, tak dobře, Miška. No co tam je? Nazdar Miško. Miško, co bys chtěla? Co chce? Miško, co asi chce chtěla? chce sýr, dá nám Míša, něco. Nám tu žijou myši? Vídá, no, myši tady jsou. Hele, tak jdeme hledat sýr. Pekáč mouka, ok. Co máme tady, jdeme prozkoumat zase ty místnosti, tady už nic není v koupelně, ale... Tohle je jistě součástka do nějakého stroje. Něco tu je. Přeci jenom nějaká součástka, no, tak se podíváme, co pod postelí, nic, nikdo se tam neschovává, ha? Je tam recept na buchty, ale a hleďme se. Pect, sám to nezvládnu. No, dívejte se na to. Budeme péct, budeme mít nějakou dobrotu ňamků. No, to jsou zvědavý, co teda budeme péct, teda, no. Já teda moc jako péct neumím, ale uvidíme. Tady něco musí být schovaný. Nic tu není, když tu nic není, tak jdeme nahoru, no. Tak, on chce buchtu, tak mu upečeme mu buchtu tady. No, to zvládne mini, přece jsme dobří kuchaři. Co tam máš, člověče? Co kdybychom něco dobrého upekli? No, představ si to, Boženko, nebo jak se jmenuješ. A sýr, sice jen kousek, ale bude se hodit. A sýr bych dal myši, čověče. Takže bych něco upekl? Jdeme na to mouku do pekáče. Takže bych tož. Říkám, máslo s moukou, máslo do mouky, nefunguje to, no tak kde to jsme jako? Trouba. Takže bych něco upekl? Mouka, nic, to nejde. No, tak k čemu nám to bude? Upečeme skvělé vaječiny buchty. Buchty. Budu potřebovat vejce, mouku a máslo. Vejce, mouka, máslo, jasně. A vy to dáte péct, ano? Ano, vejce, mouka, máslo. Potřebujeme vejce, mouka, máslo. Tak ještě... Takže bych něco upekl. Vejce, mouka, máslo. Potřebujeme vejce, no. Tak kde pak máme vajíčka? Jdem hledat vajíčka. Kde pak asi budou? Asi někde nahoře možná, tady nic není. Ha, tady nic není, takže jdeme sem. Zamknu to. Tak ale to nám mělo pomoct. To je špatně. Co ta myška? Jejda, nám tu... Ale. Vajíčko, hodná myška. No není možný, myška nám tady pomohla. Tak jdeme za paní, ano. Už mám všechno. Na buchty je potřeba vejce, mouku, díky. Na buchty, díky. A moc vám, Boženko, děkuju za těsto. Tak, jdeme to do pekáče. Buchty jsou na pekáči. A teď je šopni do trouby. Ňam. A je ty to tam. Teda jsou. A jak oni? No to víš, že jo, člověče. Tak to hodíme tomu, co to chtěl. Tady, buchtě chtěl. Na, tady máš buchty. Ňam. Buchty od naší Boženky. Ty mám nejradši, díky moc. No ale to, že jsem tam sehnal ingredience, to ti nevadí? Marx, ty jo. Nějaká stará kniha, nemohlo by to souviset s tou Karlovou postelí? Karlova postel, kde pak má postel? Co já vím tady? To je Karlova postel. Jak to mám vědět? To asi nebude Karlova postel. Čověče. Kde pak máme Karlovu postel?
Tady, že by? Jo. Ale, to je zase nějaký tajný mechanismus. Pro pána krále, no to je úplně... Její dama na nějaký barvy, jak to mám vědět? Marx je červený. Já nevím. No ne. Já jsem to zkusil úplně random a nám to vyšlo. Dívejte se na to, máme stovku. Stará bankovka. A něco je na ní napsáno úplně drobounkým písmem. Zeptám se Amose, ten se v tomhle vyzná. To ne, to je úplná náhoda. Tohle není možný. To je strašná náhoda a halus. Tak jo, jdem za Amosem, jdem se ho poptát, co tam je napsaný, člověče. To je on určitě. Není drobný nápis, ale nepřečtu to. Vemte si klíče od mého pokoje a koukněte na to pod mikroskopem. No dívej se na to, dal nám klíče. No prosím. Dal nám klíčky, to je hodné. A jdem mrknout do mikroskopu. A ještě na knížky tady. Mrknout tady nic není s knížkama, dobře. Tak buď to někdo rozbil, anebo tam něco chybí. Dama je sklíčko chybí. V mikroskopu chyběla čočka. Tak. Schválně. 17, dvojtečka, 45. To by mě zajímalo, co to znamená. 17:45. No hodin, nějaký hodiny. 17:45, jdeme nastavit. Ah. Jo. Vzácné kukačky. 17, 13. 15, to je 17, 45, tak, no ne, máme klíč, my jsme to zvládli, máme další klíček. No, perfektní, tomu říkám perfektní nález a co teď, Inu, půjdeme od vrchu, budeme pokračovat a zkusíme to doklepnout, tady ten díl. Telka. A nefunguje. U té televize chybí anténa. Anténa. Čím bych ji tak mohl nahradit? Anténa. U té televize chybí anténa. Čím bych ji tak mohl nahradit? No jo, ale kam zavoláme? Anténa, číslo potřebujeme. Číslo i s anténou. Dobře. No, jak je libo. Aha. A to je jako k čemu? Mě zajímalo. Anténa. Anténa, čím je... Aha, ale hoďme se, co to tady máme? Ty parky vypadají moc pěkně. Hmm. Ale... Hele, nějaký kód. No, co tam bude, člověče? Jdem se pojat do dalších místností, kde jsme byli. A teď jdem dolů. Já mu zkontroluji, jestli se všechno v pořádku natáčí, ano. Tak, jdeme to tady omrknout. Anténa, to je potřeba, protože i když nemáme anténu, tak jak bychom se tam jinak dostali, že? A postýlka taky tady je, potřebujeme, ale, to je ono, to víš, že jo, máme anténu. A co tady? Spadly tu ve sklepě pojistky, ale kde se nahazují? No to víš, že tady, nahor. Jističová skříň. A jdem dolů, co tam je? Hele! Co tu je? Zběrák. Nebyl by mi k něčemu? Narovnej tam to, párky tam strč do svěráku. Hele, klíče. No ano, ale jak to otevřít? No klíčama, ne? Člověče. Když je tam zámek, tak co by? Tady nic není. Jak to? Co ta kočka? Jak se zbavit té naštvané kočky? Dáme jí párky. Na, párky. No, dívej. Už má párečky, kočička si dává, dobroty. No, dívej, co máme. Super, co se nám bude hodit. Opravili jsme to, dívej. Opravili jsme deštník, tak to má být. Tak, teď můžeme použít anténku. K televizce. A kde máme televizku? Tady. Hop. No, co je?
U té televize chybí anténa. Čím bych jí tak mohl nahradit? No ale tak jako je to normální, ta tam strkám to tam, ne? No do svěráku, já jsem vůl, já zapomněl ještě, že ten svěrák tam je. Jejda. No jejda. No krucina. Jo, šperhák, jo? Takhle. Takže by tady. A je šroubovák. A šroubovák máme, super, no. Jenže. Co jako teď, prosím tě? Co jako mám udělat teďka s tou televizí? Jako šroubovákem v opravy nebo co? U té televize chybí anténa. Tak to asi těžko. No, ještě číslo nemáme, musíme zavolat. Co tady? Tady už nic není. Tady nic nemáme už, takže co teď, člověče? No nevím, takže musíme jít dolů. Ale. A je to. Dívej se na to. Heslo Republika 1, 2, 3, 4. Heslo Republika 1, 2, 3, 4. To je blbost. To není možný. Já bych zavolal. Zavoláme. Přítele na telefonu. Ajajaj, to nefunguje. To nefunguje, co teď teda? Zachvácuje mě panika. Jističová skříň. Co tam jíš? Půjde furt zamknutá. No. Tak ale teď fakt nevím, jako. Teď opravdu nevím, takže... Hele, tady nic není, jsem se lekl. Laudon krucínál, jdem si pojet dolů ještě. No, je otevřený, no. Republika 1, 2, 3, 4. Tomu moc nerozumím, co tím autor myslel. Jdem se zeptat. Ale oni už tady nejsou. No. To je mi záhada. Ale, další skrýš. Netuším, co tam má být. Za kot. Kde to přijdem? V nějaké knihovně asi. Jističová skříň. Nefunguje to. Chybí anténa. Čím bych ji tak mohl nahradit? U té televize chybí anténa. Čím bych ji tak mohl nahradit? Tak teď nevím. U té televize chybí anténa. Čím bych ji tak mohl... No jo, ale kam zavoláme? No, to už začíná být teďka hlavolam. Jak na to dál, že? No. To musí být nějaká knížka. To není možný. Ajajajajaj, tak to vypadá, že jsme se dostali zase do krátké pauzy. Krátěný roš. Jejda, mane. A roše fantazie by mohl sloužit i k něčemu jinému. No. Tak to bylo ono. Tak tady ten rošt byl ta anténa. Bankovní rada zopakovala, no, že jako to. Pravděpodobný termín ukončení intervencí vidí polovinu letošního. No ale k čemu nám to je? Energibanka. Nasajte energii, žijte život. Tak číslo máme, jdem zavolat teda. Dobrý den, inženýrka Vostrá, Energibanka. Dobrý, pomoci? Heslo. Dobrý den, tady Masaryk. Mám u vás Masaryk, nejtěž bankovní konto. Tak, jaký máte heslo? Ano. Děkuji. V bezpečnostní schránce tu vidím jen papírek s nápisem heslo dvojtečka. Tři sloni sežerou tři hromady sena za 150 minut. Za jak dlouho sežere 96 slonů, 96 hromad sena. No moc tomu nerozumím. Máte ještě nějaké další přání? Ne? Tak děkuji a naslyšenou. Tak to je pěkně divný. A k čemu mě bude ten papír?
tři sloni sežerou tři hromady senátu za 150 minut. Už to chápu. Za jak dlouho sežere 96 slonů 96 hromad sena? Tohle je řešení k tomu sejfu. Tak jo, no. Dobře. Tři sloni sežerou tři hromady sena za 150 minut. Za jak dlouho sežere 96 slonů 96 hromad sena? Tři sloni mají tři hromady sena za 150 minut. A 96, tak to znamená, to je přímá úměra. Tady by mělo být teda tři sloni 150 minut děleno třema. To je 50 minut na jednoho slona, že jo? No. No. Za kolik minut? Tři sloní sežerou tři hromady sena za 150 minut. 150 děleno třema je 50 krát 96 je 4800. Za jak dlouho sežere 96 slonů 96 hromad sena? No za 4800 hodin. Ale další skrýš. A 4800 hodin. Kolik to je dní? Není to 365 náhodou? Ne, není. Ajajaj, krucinál. K čemu mi to teď bude? Tři sloni sežerou tři hromady sena za 150 minut. No a komu to mám říct? Za jak dlouho sežere 96 slonů 96 hromad sena? No ale komu to mám říct, ale... To já vím, že je tady ta šaškovina. Ale jako k čemu mě to je, já vím odpověď, ale kam to mám zadat, nebo komu to mám říct, to je tady to, co, o co mě jde. Jo, furt, já vím. Už jsem volal, banko. No tak, já nevím, tak... Za jak dlouho sežere 96 slonů, 96 jo, furt. Teď já vím, ale k čemu mě to je? Co já s tím budu dělat? No, s nějakým senem a záchod tady musí být taky. Tyjo, tak já nevím, co teď jako... Dobrý, OK. No, co tady? Tři sloni sežerou tři hromady sena. Jo, já vím. Neříkej to už. Za jak dlouho sežere 96 slonů 96 hromad sena? Tři hromady sena za 150 minut.
Za jak dlouho sežere 96 slonů, 96 hromad sena? Takže 3 sloní. 3 hodiny. Aha. 3 sloní. 6, 12, 8. Ne, to nejsou. Za jak dlouho sežere 96 slonů, 96 hromad sena? Za 4800 hodin. 4800 hodin. Je kolik dní? Ale, další skrýš. Nevím. Nemám tušení. Teď nevím ten kód. Moment. Jo, tam k té posteli se už asi nedostanu, co? Mm-mm. Tak nic, no. OK, tady jsem se fakt nedostal, takže... jdu popřemýšlet. A uvidíme se u dalšího dílu, co? Jističová skříň. Jak je to s teda... s tím kódem tady. Ale, další skříň. Takže se uvidíme za chvíli, já vám děkuju, zatím dejte like, odběr a uvidíme si u dalšího videa. Zatím se mějte a čus, český vidlák vás zdraví, ahoj.